Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji pozval na koncert 6. ledna v 7 hodin večer. Společně se Slovenskou filharmonií, řízenou předním slovenským dirigentem Martinem Leginusem, zahraje violončelový koncert H-moll opus 104 Antonína Dvořáka. Náš koncert pro mě bude svátkem hned z několika důvodů. Přestože půjde o mé již 9. vystoupení s prvním slovenským orchestrem, bude to poprvé, co společně zahrajeme koncert Dvořákův. Dále se moc těším z naší opětovné spolupráce s Martinem Leginusem. S tím se mi vždy pracuje naprosto fantasticky. Martin je pokaždé naprosto detailně připraven, má rád precizní práci, což mi velmi vyhovuje a baví mě to. V neposlední řadě bych rád pozvedl dramaturgickou ideu k propojení dvou jmen světové literatury. Dvořák, Bernstein. Na našem koncertě bude tato dvojice prezentována v rovině skladatelské, ale já se moc těším i z faktu, že Bernstein byl, alespoň pro mě, jedním z nejvýznamnějších dvořákovských zahraničních dirigentů. Těším se na setkání s vámi 6. ledna v 7 hodin večer.